globálně asi potřeba říct, že se budou změny týkající se hráčského kádru. My jsme se rozhodli po tom částečním neúspěchu v loňské sezóně, to znamená potom vypadnutí v playoff, že bychom měli kádr omladit. A na tom teďka pracujeme s trenéry a se sportovým manažerem, to znamená dostáváme se k prvním změnám. Myslím, že tou zásadní změnou je, že na postu hlavního trenéra bude od příští sezóny působit Václav Sýkora, který tady teďka vlastně ke konci sezóny působil jako poradce nebo konzultant. K němu jako asistent byl přizván Tomáš Martinec a v tuto chvíli ještě intenzivně jednáme o doplnění trenérské dvojice o jednoho asistenta. Ale výsledky budou podle mě příští týden, protože jsme teďka v jednání a ještě by určitě nebylo správné to jméno odtajňovat. Další novou pozici, kterou tady jsme neměli, je pozice sportovního manažera, kterou zaujal Jarda Kudrna, který ukončil kariéru po tom semifinále, nebo po tom nepostupu do semifinále a začal tady již pracovat oficiálně od 1.5., ale teďka už 14 dní tady spolu řešíme věci týkající se sportu a příchodu hráčů, trenérů a další zážitosti. Co se týká hráčského kádru, tak jak jsem řekl, naše snaha bude omladit kádr. Dneska už víme, že jsou na odchodu hráči, kterým končí smlouvy. Bohužel jsou na odchodu i někteří hráči, kteří ještě měli platný kontrakt, nicméně trenéři se dohodli na tom, že by chtěli změnu a že tyto hráči by v nadcházející sezóně u nás působit neměli. Za to můžu říct akorát, že to je pilař, který si hledá nové angažmá a nové angažmá si hledá i Tomáš Knotek. Samozřejmě do doby, než si najdou angažmá, jsou stále našimi hráči a my toto respektujeme a podle toho se i těm hráčům samozřejmě chováme. Týče nových hráčů, tak nové hráče my odtajníme podle pravidel, která jsou nastavená 1.5. Máme samozřejmě už některá jména podepsaná, některé hráče, takže v 1.5. se můžou fanoušci těšit na to, že se dozví jména prvních v úzovkách posil pro náš tým. A takovou aktuální zprávou je včerejší podepsání smlouvy s Jardou Bednářem, s naším nejproduktivnějším hráčem, což si myslím, že je také plus do příští sezóny a samozřejmě uvidíme, jestli Jarda bude pokračovat v těch výkonech a respektive v tom sbírání těch bodů kanadských. Takže jestli bude, doufejme, že bude pro nás i nadále platným hráčem a tím velmi produktivním hráčem.